Dnešním hostem je Ladislav Zibura, cestovatel, spisovatel, kterého není potřeba nějak dlouze představovat. My, když jsme tě zvali, Láďo, tady do našeho podcastu, tak zrovna v ten den, co jsem ti odeslal mail, tak jsem tě potkal ve Skautiáku, tak to byla docela náhoda. A tak jsem se ti nenápadně vnutil a připomněl jsem se ti, aby si mi odpověděl na mail. Myslíš, že bych jinak neodpověděl, jo? <laughs> to nevím, bylo to, měl jsi na to krátkou Mohlo chvíli, chvíli. Měl na to krátkou chvíli, ale ty si myslel, že jde o nějakou reklamu a tak se vlastně jako říkal, jako že nevíš, jestli teda bys do toho šel nebo ne, spíš si říkal, že reklamy neděláš, takže nechceš. Z jakého důvodu ses takhle jako hmm, rozhodl, že nebudeš dát reklamy? Tak v první řadě chci říct, že to je rozhodnutí, které možná jednoho dne změním, mm -hmm. ale, takže to není jako rozhodnutí do konce života, ale dosud je to moje zásada, že nedělám reklamní spolupráce a já jsem přesvědčený, nebo já jsem zažil ten nástup sociálních sítí, já jsem ta generace, která objevila, že existuje něco jako Facebook a byli jsme ty první uživatelé, když mě bylo 14. Mm -hmm. A pamatuju Facebook v době, kdy se tam psalo ve třetí osobě. Jo, jo. Napsal Ladislav Zivra, jí jablko. to <laughs> se A viděl jsem ten vývoj a najednou pár let poté, co Facebook vzniknul, tak se tam začali objevovat docela zajímavý lidi, začali se tam objevovat zajímavý myšlenky. A mně přijde, že tohle všechno upadlo v okamžiku, kdy se ze sítí stal nástroj reklamy a že ta reklama je všudy přítomná a vede k debilizaci obsahu na těch sítích, protože lidi, kteří tu reklamu dělají, tak se najednou bojí říkat spoustu věcí. Spoustu věcí ani dělat nemůžou, protože už je sledují ty jejich chlebodárci. A já nechci být součástí tohle světa. Já jsem přesvědčený o tom, že ty sítě mají možnost měnit svět k lepšímu, mají možnost se stát platformou svobodného sdílení myšlenek a mám pocit, že to zaniká s tou reklamou. A tak jsem se rozhodl, že se zkusím vydat cestou toho, že se sice pomocí sítí budu živit, ale Jedině tak, že budu občas lidem nabízet svoje knížky a budu doufat, že když rádi čtou můj obsah, tak někdy přijdu na přednášku. A díky tomu, že mě nikdo neplatí za to, co říkám, tak věřím tomu, že lidi můžou věřit tomu, co říkám a že to říkám jenom ze své svobodné vůle. A to je pro mě jako ohromně důležitá hodnota, moje, moje svoboda. Takže zatím to takhle cítím. A teď jsem začal dělat takovou novou věc. Mě občas někdo ty spolupráce nabízí, za tak často to není, protože. Hmm já v srovnání s těmi lidi na Instagramu, kteří reklamu dělají, tak nemám zase takový čísla. Mě sleduje na Instagramu asi 50 tisíc lidí, asi 60 nebo 70 tisíc lidí mě sleduje na Facebooku, což za stolik není. Ale občas mi tu reklamu někdo nabízí a já jsem začal dělat to, že nabízím, že to udělám za peníze na člověka v tísni nebo na lékaře bez hranic. Tak se těším, až jednou vyjde nějaká kampaň, která eh, jejíž výtěžek bude věnovaný na, na, lékaře bez hranic, což mi přijde jako taková docela zajímavá, zajímavý kompromis a, rád bych ukázal, že i tohle může být cesta pro lidi, kteří třeba tu reklamu taky dělat nechtějí, ale je jim líto, že odmítají nějaký poměrně zajímavý částky, které by mohly jít na dobrou věc. A zkoušel si to už nějaký firmě nabídnout? Já je zkoušel, zkoušel. A teď to, teď to vypadá nadějně s, s, jednou firmou, kterou asi nechci jmenovat předtím, než se to stane. A věřím, že do budoucna se to stane. No, nespěchám na to, protože myslím si, že ty dobré věci dobrý nechat plynout a jako nespěchat na ně, ale, ale věřím, že to jednou stane a že udělám s někým kopiknou kampaň a ty peníze půjdou na lékaře bez hranic. To je proč, myslíš, pro mě, proč myslíš, že by tam mělo mít jako nějak, nějaká firma s tím měla mít problém? Vlastně pokud Oni chtějí ty peníze dát tobě. Hmm. A ty vlastně řekneš, ne, dejte radši člověka v tísni, proč by to mělo být problém pro nějaké firmy? Jo, já bych to zase nechtěl dělat za 10 tisíc na lékaře bez hranice, já bych to chtěl dělat spíš za 200 tisíc na lékaře bez hranic třeba. Takže kdybych to dělal za ty klasické influencerské peníze, které hmm. u nás u lidí mých čísel nejsou zase tak zajímavé, tak to bych asi úplně dělat nechtěl. Zároveň bych to nechtěl dělat tak, aby um, jsem jako já sám pak ty peníze poslal na charitu, protože ono, když to zdaníš, tak ti z toho zbyde třeba polovina. Mm -hmm. Takže chci najít někoho, kdo bude nadšený pro tuhle myšlenku a kdo bude sdílet to moje přesvědčení, že tohle je dobrá cesta a bude ochotný poslat jako asi víc peněz, než, je třeba obvyklý. Jo, že nechci, aby to pro ně byla klasická spolupráce s tím, že jenom nezaplatí měla zaplatí lékařům bez hranic, ale chci, aby jim to přišlo jako na tolik skvělá věc, že za to zaplatí hodně peněz. To je zajímavé, že ty sociální sítě, co si zmiňoval, Facebook a Instagram jsou hodně pohlcený tou reklamou teďka. Ale třeba Twitter mi tolik nepřipadá a tam ty zrovna nejsi aktivní. Já na Twitteru nejsem aktivní, protože na mě je to moc chytrý, ten Twitter. <t> je to, je, je, já si moc cením lidí, kteří sledují ty, ty, ty d, jako, trendy a, a kteří jako, čtou ty zahraniční média a tak. Já to úplně nedělám, já to nestíhám sledovat a myslím si, že bych na Twitteru Neměl, neměl co napsat zajímavého pro ty lidi. To jsou lidi, kteří jsou chytřejší než já. To já si myslím právě přesný opak, že Twitter by byl jako přímo pro tebe, že i často ten Instagram využíváš jako takový Twitter, že tam dost píše, že to u tebe nejsou jenom ty fotky. Navíc mě hromě baví propojovat lidi napříč vrstvama společnosti. Konec konců proto vyjíždím s přednáškama různě po republice a mám největší radost z toho, že moje knížky čtou lidi kterým je třeba 50 a víc, to je teď typická skupina čtenářů mých knížek, že se to hodně jako od těch mladých lidí, kteří mě četli na začátku, přesunulo vlastně do této věkové kategorie. A to mě přijde skvělý, protože můžu dostávat k lidem, ke kterým by se ty myšlenky jinak asi nedostaly. Takový ty jako, no, ty, propojovat ty světy, jako dostávat možná ty myšlenky z toho Twitteru k, k, k 60-letý paní z Frýdku Místku, se kterou se potkám po přednášce, nebo která si přečte moji knížku. Protože je to pro ní možná stravitelnější než Twitter. Pro mě je to taky stravitelnější než Twitter, tenhle ten způsob. A to propojování světů je pro mě důležitější myšlenka, než, než se bavit s. Než se bavit. A znovu jsou to lidi, kterých si velmi vážím, kteří jsou aktivní na tom Twitteru, ale. Občas mám pocit, že tím, že se poplácáme na zádech, po zádech nad tím, jak jsme chytří, tak jako ten svět úplně nezměníš. A tím, jak říkám, jsou chytřejší lidi než já. Ale myslím si, se, že setkávat se jenom v rámci té svojí sociální skupiny gíků může být jako zajímavý a zábavný, ale nezměníš tím svět tolik, jako když vystoupíš a, bavíš se s lidmi, se kterými by se na Twitteru nepotkal. Tak já vidím větší smysl v tom je, psát knižky pro, pro, lidi, který bych na Twitteru nepotkal třeba. Takže asi to je takový můj iracionální důvod, proč Twitter nemám. Napadá tě, čím to je, že se vlastně změnily ty tvoje diváci, ty tvoje čtenáři? Tak u mladých lidí, mladí lidi jsou zvědaví, Vždycky, když přijde něco nového, tak to chtějí vyzkoušet. A nemyslím si, že by úplně u nich bylo typický, že se stávají těmi věrnýma návštěvníky. Já taky, já vlastně si vždycky od každého přečtu jednu knížku a i když mě to bavilo, tak už si další nekoupím, protože jsem zvědavý, jak zase píše někdo jiný. Mm -hmm. Na pokračování filmů taky obvykle nechodím. Takže podle mě mladí lidi chtějí zkoušet nové věci a já už přece jenom ty přednášky dělám přes pět let. Teď mi vychází čtvrtá knížka a to starší publikum je věrnější. A celkově si i myslím, že možná způsob mého předávání informací je blížší jim, protože. Taková švejkovina, kdy vyprávím ty lidský příběhy, moc nesleduju ty moderní trendy v těch zemích, protože mě jako za stolik nezajímají. Bavím se se staršíma lidmi, hlavně na vesnicích. A navíc tady vyrostly dvě generace lidí, pro který cestování bylo často jako vůbec nenaplněným snem. Nebo mohli cestovat jenom omezeně směrem na východ, nebo nemohli cestovat ani na ten východ. A nebo mohli tedy cestovat na západ, ale s, s různýma kompromisy. A to jsou lidi, kteří e, potom třeba sněli a nemohli si to splnit. No a najednou jako se mnou rádi žijou ten můj příběh Kluka, který se narodil do e, příznivější doby a, a který to může udělat, který může projet stopem Evropu, který může odletět e, do Nepálu a do Číny a jen tak tam svobodně chodit, aniž by si to předem domlouval s tím, že si víza vyřídí na místě. No, a e, tak pokud tu máš ty dvě generace, které tohle nemohli zažít, tak je jasný, že o tom rádi budou číst. Protože z mladých lidí, kdo rád cestuje, tak ten to udělá a vydá se tam. Což platí trochu víc pro kluky. Vypoznal jsem, že když už mě sledují a chodí na moje přednášky jako mladí lidi, tak to spíš bývají holky, protože se často holky bojí cestovat. Tak radši chodí na přednášky, zatímco když kluci chtějí cestovat, tak se prostě na tu cestu vydají. Ještě než se dostaneme k těm knížkám a k přednáškám, tak my jsme si o tobě přečetli, že jsi psal pro Ona dnes, je to pravda? Jo, no to tak je, A no. je kratičce, já jsem tam napsal několik fejtonů jenom. A protože Ona dnes má milion čtenářů. E, jako ohromný kvantum lidí, který můžeš oslovit. A já jsem se snažil vpašovat do Ona dnes vždycky nějakou myšlenku, která by se asi v Ona dnes neobjevila. Tak jsem psal třeba o Stanfordským vězeňským experimentu, si pamatuju. A o takovýchhle věcech, no. tak Znovu, Jaký na to byl znovu to, pro, to propojování těch světů jako článek, který by se spíš asi nebo téma, který by se spíš objevilo v Respektu než v Ona dnes, tak jako vpašovat do, do té Ona dnes, mně přijde jako báječný nápad. No reakci mm. <laughs> asi zase tak dobrý nebyly, protože už pak nechtěl, abych pro ně psal, ale <laughs> i, i taky pro mě jako fajn věc, že, že jsem tam je, pár pár těch fejetonů napsal a stejně tak jako rozhovor, který asi vážím nejvíc, tak, tak byl rozhovor v nedělním blesku, kdy v době vrcholící uprchlické krize jsem tak jako, to byl jako, za roh, že oni původně chtěli rozhovor o tom, jak jsem byl v AZ kvízu, ale eh, já jsem je přemluvil, aby to byl rozhovor o cestování a oni řekli, no tak jo, ale bude to v grafice AZ kvízu a budou otázky od A do Z. <laughs> já jsem tedy studoval žurnalistiku a říkal jsem si, to mě, já to mě, mě kamarádi, úplně zakousnou za to, ale udělal jsem to a na najednou v nedělní blesku, což je nejčtenější médium v téhle zemi, tak článek, který byl nadepsaný eh, muslimy uvolnil postel a sám spal na zemi, říká blázen sázet kýzu. <laughs> <laughs> Velký kompromis, <laughs> ale znovu se objevilo eh, v nedělním blesku něco, co by se tam jako jinak asi neobjevilo. A to si myslím, že je důležité. abychom se bavili napříč eh, napříč eh, různýma vrstvama lidí a tím nemyslím jako ekonomický vrstvy a ne nemyslím tím nutně jako co kdo dělá nebo kdy, kdy žije, ale obecně překračovat prostě ten rámec toho, s kým se běžně potkáváš a zároveň, a já to tohle už jsem říkal, no ale jako přijmout to, že, že, že jako přijmout ten svět, jak je, prostě máme tady jako milion lidí, který čtou nedělení blesk, ono to bude i víc a já, to jako nepovažuji to za úplně kvalitní médium, ale nemám to nikomu za zdím, jako úplně nehodnotím to, no jasně, tak lidi to čtou a když mám možnost, jako lidi, kteří to čtou s ničím oslovit, tak to udělám. A, a přijde mně to jako, e, jako, lepší řešení toho rebusu, jak, jak se teda jako bavit napříč celou společností, než se uzavřít v té své bublině a říct si, no tak já budu psát na Twitter a půj, rozhovor pro nedělní blesk nikdy. Tak ne, prostě mě hmm. přijde jako nějak pocitově cítím, že, že jako je lepší přistoupit na tu hru a říct OK, tak nedělní blesk, tak proč bych jim nedal rozhovor vlastně. To souhlasím, oni tomu asi moc nepomáhají ani ty sociální média, kde člověk žije v té svoji jedné bublině, kde všichni mají vlastně stejný názory a najednou si člověk říká Příklad, kdo může volit Zemana, kdo může volit Drahoše, protože vlastně ty tam máš ty většinou přátelé, který jako souhlasí s tvýma názorama a moc se nesetkáš takhle s někým jiným. No a mně třeba přijde báječný v tomhle procestovat si republiku, což se mi daří pátým rokem díky přednáškám, který se měl úplně všude už. A jezdili jsme úplně záměrně i do vesnic, jako vesnický kina, to nás bavilo jeden čas. A udělal jsem třeba přednášku, já nevím, jako v psychiatrický léčebně, ve vězení, ve spoustě škol, dělal jsem přednášku pro slepce a tak čistě jako touhy se setkat s těmi lidma z těch různých skupin. A oni to pomůže pochopit, jak ta země funguje tvoje. Když se podíváš do vězení, když se podíváš do té léčebny psychiatrický, tak najednou se ti tak skládá ta mozaika a začneš jako ohromně chápat, proč lidi třeba volí tak, jak volí. Jo, což možná se nad tím pozastavíš, protože volí úplně jinak než ty úplně jako jiný hodnoty a říkáš si, jak oni můžou takhle smýšlet a jak někdo může chtít vystoupit z Evropské unie, ale já jako čím, čím víc mám tu republiku proježděnou a čím víc jsem se bavil s lidma v těch jako špatných hospodách a v těch vlacích a čím víc jsem se tam koukal kolem sebe, tak tím větší pochopení pro to mám. No, a, a myslím si, že jediná odpověď na, na, to je se přestat vyhraňovat a, a jako komunikovat spolu. I když je to jako hrozně je to tak? Já myslím, že třeba ty i my to máme jednodušší díky té práci, že vlastně ty hodně takhle cestuješ, ať už po republice nebo po světě. My taky cestujeme jako za natáčením, točíme s různýma skupinama a přesně vidíš jako ten, ty, rozdíly. Ty, ty rozdíly. Protože je to, je to Praha a pak zbytek republiky. Je to blbý takhle dělit, ale vlastně to tak je, protože ta Praha má úplně jiný smýšlení jako celek než ten zbytek. Proto se pak vlastně ty volby třeba. Proto ty volby jako vypadají vypadaj jako... říct, ne? já vlastně vůbec nechci rozdělovat republiku na Prahu a zbytek. Myslím si, že Praha má spoustu městských částí, <laughs> kde to taky v každý vypadá jinak. Žije tu, jsem byl na přednášce o tom, milion sedmset tisíc lidí podle všeho že tu mnohem víc lidí, než má úřední adresu. A, a už jenom to, že říkáš, hele, zbytku republiky to je úplně jiný než v Praze, tak mi přijde, že trošku přistupuješ na tu hru toho rozdělování. A já to hmm. jako přistoupit nechci, Chci, se bavím s lidmi různě, ale teď to zní, jako kdybych jako jezdil do hospod, se tam bavit s lidmi, já už to hmm. za stolik nedělám. Jo. Občas jo, ale ono je to dost vyčerpávající. Já jsem spíš začal vidět smysl v tom, že tak jako jezdím do toho světa, sbírám ty příběhy těch, těch běžných lidí, sám z nich to zajímavý. A předám to v těch knížkách, že si to lidi můžou přečíst, jako kdyby tam byli oni sami. A, a třeba v tom psaní knížek vidím trochu větší dopad, než kdybych se bavil s, s každým přivopilým člověkem v hospodě, který se chce hádat. Tak já ob, občas, nebo většinou asi to nějak zahraju do autu a chci se bavit o něčem neutrálnějším. Mě, trochu mě překvapuje, že se stává úplný small talk, ehm, takový to jako ta řeč o počasí, víš, tak o počasí mm -hmm. už se nikdo moc nebaví, ale stalo se to třeba z tématu jako uprchlíků nebo, nebo Romů různě. Že jako já jsem se je taxíkem tán. v Berouně, protože jsem jako nestíhal, potřeba jsem na magnetickou rezonanci do nemocnice, nestíhal jsem, jak jsem se taxíka. Během prostě tří minut taxikář, který mě vidí v první životě, vůbec neví, co jsem za člověka, tak začne nadávat na to, že žil v ústí nad labem a že, že kdyby tam někdo třeba. Vyhnal ty černé huby, tak by se tam žilo líp. Já hmm. chápu, že jeho zkušenost může být jako nepříjemná a tak, a no zase, když už měňuješ tu prahu, tak je jako jednoduchý uh, být v Praze tolerantní, protože je pravda, že jako Praha ne ne nemá tady žádný problémový čtvrti. Eh, ale ne jako nechápom, proč mi to proč to jako cizímu člověku. Hmm. No? on si on si myslí, že že to je jako věc, na který se shodne celá společnost. Že to je vlastně to ideální téma, jako to protože tady zase, no. cikány jako všichni nesnáší. Hmm. No. Takže jako to mě přijde trošku znepokojivý, ale to, s tak se nakládat nebudu, prostě zavedu řeči nám, ale, ale třeba pokusím se udělat to, že já jsem třeba žil na cílu v Brně tři roky a psal jsem o tom, vlastně, jak jsem se potkával s lidmi. On se říká, to je ghetto, Já že to geto není. A je to taková čtvrť v Brně, kde žije hodně Romů a obecně jako cizinců. A chudých lidí. Tak jsem o tom psal vlastně mi přijde skvělý, že s nějakou osobní zkušenost, kterou zase můžu pak můžu pak předávat dál. Já jsem byl teďka na prohlídce tady v židovském muzeu a tam paní průvodkyně říkala, že všech, všemu, čemu se teďka říká getto, tak to rozhodně getto není. Jo, jo, to si taky myslím. No. Horší. Přijde třeba zajímavý, že žijeme v extrémně bezpečné zemi, ale úplně extrémně bezpečné mm -hmm. z hlediska statistik kriminality a, a spousta lidí si takhle nepřipadá, tak to mně přijde důležitý si připomínat, že jako tady vůbec nevíme, co je getto v naší zemi. No. To, jak jsi zmiňoval s tím taxikářem, tak to, je, to, se mi třeba často stává, že taky někdo vlastně má nějaký svůj názor a ty máš úplně opačný, ale jsi v takovéhle situaci, jako třeba ty v taxíku, kdy mu jako nechceš oponovat, protože víš, že a nevím, kdyby se s ním hádal, takže tě za dvě ulice vyhodí a nebude tě chtít nikam dovést, nebo samozřejmě v uvozovkách. Myslíš, že to je správné, když mu to vlastně takhle odkýveš, A nebo bys měl opak říct, ale já mám jiný názor? Hele, já si můj velký mentální guru v tomhle je můj kamarád Martin, který, který mi domluvá projekce a se, se kterým plánujeme knížky další a tak. A je Martin, my se s Martinem známe ohromně dlouho, pořádali jsme spolu festival v Budějovicích. Teď Martin s kamarády tady pořádá oslavy 17. listopadu na Národní třídě a máme kolem sebe spoustu jako aktivních lidí, inspirativních. Martin s tím má hodně zkušeností a Martin je ohromně empatický člověk, na rozdíl ode mě, takže mě to jako učí, jak se má komunikovat. A já jsem se od Martina naučil, v těchto situacích nejdy funguje nikoli dávat na jeho nějaký nesouhlas, že bych řekl, já si myslím něco jiného než vy, ale uvec nějaký osobní příběh, protože ty osobní příběhy ohromně fungují. lidstvo je založený celý nebo vystavěný na vyprávění příběhů. To je věc, která je stará jako, jako, řeč. A proto se snažím ty věci zažívat na vlastní kůži, abych vždycky měl v záloze nějaký příběh. A když nejsem unavený úplně, nebo když tuším, že ten člověk aspoň trošku tomu otevřený, tak, tak řeknu, no a tak já jsem bydlel v Brně vlastně jako dva roky v romské čtvrtí a s těma místníma jsem vycházel docela v pohodě, to se, když jim dáte najevo, že, že jim má nějak nevopovrhujete, tak, tak, oni vás mezi sebe a jsou to nakonec docela dobrý sousedí a to je věc, kvůli který se nikdo nemůže urazit, protože řeknete, já, já jsem něco zažil, zažil a vnímal jsem to takhle. No, kdyby, kdybych řekl, a to mě přijde teda jako blbý, že, že máte takovýhle rasistický keci tady, no já si jako neobstojím a, a, a jeho, jeho pohled na svět nezměním. Hmm. Ale tak se vždycky snažím to vyprávět prostřednictví nějakého osobního příběhu. Na druhou stranu mě je 27, já jsem hrozně mladý, ještě jsem toho za stolik ze světa neviděla. Nechci, nechci si dělat mandát na to, abych. No necítím, že bych měl nějakou legitimitu k tomu, abych poučoval lidi. Takže když mi něco říká někdo, kdo je dvakrát starší než já, tak to prostě nechám plavat. Autorita. Je to tak? Kromě toho, že píšeš knížky, cestuješ a děláš přednášky, tak děláš ještě něco jiného? No, já si myslím, že když člověk chce být dobrý v nějakém oboru, tak by se měl uh, co nejúžeji zaměřit na to. Takže já jsem si. Já jsem ještě dřív psal reklamní texty jako copywriter a poté jsem se napsal první knížku a ta knížka se poměrně dobře prodávala a já jsem si spočítal, že když budu trochu odvážný a budu věřit tomu, že se nám bude dařit dál i nadále, takže když zkombinuju ty příjmy z knížky a příjmy z přednášek, takže se tím můžu živit, tak jsem se rozhodl tohle utnout a vlastně čím víc jsem ukončil takových drobných věcí, které jsem dělal, a já jsem předtím dělal jako spoustu věcí, že jsem psal pro. pro Většinou jsem psal něco jako za, za peníze pro nějaký lidi, nebo jsem někomu ne, nevím, jako takový drobný věci, že jsem třeba někomu pomáhal s jeho veřejným projevem, protože jsem s tím měl trochu víc zkušeností než on a, a tak dále, a tak dále. Ale čím víc jsem to ořezával, tím více mi dařilo v tom, v tom, co jsem dělal. A, a, a tak jsem se rozhodl, že teda budu dělat to, že budu dělat přednášky různě po republice a psát knížky tečka. Takže odmítám všechny další nabídky, občas něco dostanu, vždycky mě to dělá radost, když nějakou jakou nabídku dostanu a ještě větší radost mi dělá, když za ní jako poděkuju, ale řeknu, že to já nebudu, protože mně přijde i důležitý mít volný čas, protože díky tomu máš tu udržitelnost ty věci. Já vždycky jsem dopisoval ty knížky předtím, tak jsem úplně na pokraji sil, protože jsem tři měsíce v tom byl ponořený a nedělal jsem nic jiného od rána do noci a fakt to bylo jako, no už jsem to chtěl mít hotový. A najednou, když jsem psal čtvrtou knižku o Evropě, která dopsal jsem asi před měsícem. Před dvěma týdny jsme dodělali poslední korektury a sazbu a tak. A před týdnem jsem se jel podívat do tiskárny, jak se tiskne a tím to pro mě už bylo to jako hotový. A teď vyjde za dva týdny. Tak najednou, díky tomu, že jsem tomu věnoval trochu víc času, že jsem to psal asi čtyři a půl měsíce a psal jsem to mnohem klidněji a dělal jsem si takový směny, že jsem vždycky ráno a konec konců se mě potkal ve Skautském institutu, tam jsem často chodil. Tak jsem ráno na, na devátou a v pět jsem zaklapnul počítač, že jsem ještě něco zažít. A díky tomu, že jsem do toho tolik nešlapal a dělal jsem to pomalý, tak najednou jsem odevzdal tu knížku a řekl jsem si, jo, super, tak co napíšu dalšího? A měl jsem hmm. fakt chuť do těch dalších věcí. Co nebyl tak vyčerpaný. Podle mě je ohromně důležitý. A jestli něco mi pomohlo v, mý, v mým pracovním životě, tak to bylo tohle zjištění, že je důležité jednak si dělat ten volný čas a najít si to, to co ti jde. Což můžeš poznat podle toho, že se o to zajímají jako ostatní lidi. Jo, já nevím, vlastně jestli mě psaní jde, ale nachází se nějaká skupina lidí, kteří si chtějí kupovat moje knížky, což znamená, že je to asi baví. No a věnovat se naplno téhle věci a netříštit zbytečně tu svoji pozornost mezi, mezi moc věcí. Podle mě ta doba renesančních lidí už skončila. A když se podíváš do historie, tak stejně zjistí, že všichni ty skutečně velký lidi a tím neříkám, že očekávám, že. <laughs> jednou se o ně bude psát v učebnicích češtiny, to se nebude, ale, e, na ale, vidím inspiraci v těch velkých osobnostech historie, tak všechno to jsou lidi, kteří se soustředili na jednu věc, kromě naprostých výjimek, kromě, já nevím, Leonardo da Vinci, tak tam máš prostě buď lidi, kteří psali knížky, nebo lidi, kteří se věnovali architektuře, nebo lidi, kteří se věnovali malbě, nebo lidi, kteří se věnovali kompozici, ale je velmi málo lidí, kteří by se proslavili tím, že Uměli byli architekti, valíři a, a tak dál. Takže ta specializace je podle mě dobrý nápad. Já s tím souhlasím. No. Jedna z těch společností, se kterými jsi spolupracoval, byl i Český rozhlas. Je to tak? Někde jsem No týčil. jo, jo. Ale jo, já jsem tam byl na stáži, protože jsem studoval žurnalistiku v Brně a e, výborná věc na žurnalistice v Brně je jednak, že je dvouoborová, čili vždycky studuješ jako polovinu kreditu máš z té žurnalistiky a druhou polovinu máš z nějakého oboru, který si musíš vybrat k tomu. Já jsem si vybral ekonomku. A druhá výborná věc je, že je hodně zaměřená na praxi, takže musíš mít tři měsíce praxe na plný úvazek někde. Tak jsem šel do Českého rozhlasu, do spravodajské redakce v Brně. Ona výhoda je, že spravodajská redakce Českého rozhlasu není úplně raketový inženýrství, takže poměrně rychle můžeš nahrávat nějaké jednodušší formáty a vlastně jako od prvního dne seš tam kužitku, jako nenosíš kafe, ale fakt děláš zprávy. A ukázalo se, že mě docela baví reportáže, protože ta reportáž je taková dost tvůrčí věc, kdy musíš si umět povídat s lidma a nestydět se úplně a hledáš tam ty ruchy, aby to bylo atraktivní, aby tam nějaký zvuky na pozadí, to super. Tak jsem pak ještě zůstal v rozhlase nějaký čas, jako mě se externistickou smlouvu a Občas jsem udělal nějakou reportáž, ale zase to byla další věc, kterou jsem pak přestal dělat, když jsem se rozhodl, že začnu psát knížky, protože přepínat mezi plánováním reportáží a psaním knížek by pro mě asi bylo vyčerpávající a radši napíšu o jednu knížku víc, než abych natočil 100 rozhlasových reportáží. I když bych se k tomu moc rád vrátil, protože ten rozhlas je krásná věc a dává hlavně důraz na to slovo, což je krásný a myslím si, že. Je to čím dál víc vzácný, protože Facebook mizí, kam šel psát nějaký rozumný textový obsah. Nastupuje místo něj Instagram, který už ti ani neumožní pořádně dělat odstavce. Velice limituje, kolik znaků tam můžeš napsat. Twitter je ještě větší extrém, že? Kolik je to 160 znaků, ten tweet? Nějak takhle. Maximum. No. Což, OK, možná zase vede k té stručnosti a k tomu, aby si promyslel, co chceš napsat. Ale jako nějaký long read, tak to už prostě nevytvoříš ani na Instagram ani na Facebooku a mám radost, že ten český rozhlas ještě tohle drží, že to je orientace nikoli na to vizuálno, ale čistě na ten jazyk, na ty hezké věty a jednoduše na to slovo. Takže to mně přijde krásně na českým rozhlasu a mám velkou radost, že se českým rozhlasu daří a že jak se nastartovala ta éra těch podcastů, tak najednou jsou lidi ochotní poslouchat ten skvělý obsah, který český rozhlas generuje a o který zas takový zájem možná nebyl třeba mezi lidma z naší generace mm -hmm. před deseti lety, ale naštěstí je v tom online archivu, můžeš si ho stáhnout a díky lidem jako jste vy, kteří začali dělat ty podcasty, tak jako spousta lidí zjistila, že to je vlastně zajímavý poslouchat někoho. Jak vypráví a poslouchají jenom to mluvený slovo. Tak se lidi vrací i k tomu rozhlasu. Spousta lidí to mění za hudbu, už neposlouchají v autě hudbu, ale poslouchají podcasty, což je super. Je to tak? Sledoval si třeba tu aktuální kauzu, jak je Luboš Xaver Veselý versus Newsroom? Vlastně Luboš Xaver Veselý je na v rozhlase Newsroom česká televize? Sledoval jsi to nějak? On tam byl s tou slečnou novinářkou, hmm. že jo. Já, já mě to vůbec jako kauza, no, jak si asi někdo špatně vyspává, tak byl trochu proti na, na tu slečnu. A mně přijde, že občas děláme kauzy z těch věcí, které e, jdou vyřešit, takže někdo se přijde omluvit normálně. Já v tom nevidím vůbec žádnou hmm. kauzu, protože v tom nevidím žádný přesah. Jako do budu... Já v tom nevidím ani přesah do druhého dne. <laughs> to je ono se to, se to hodně řeši, že to má do hru trochu. No. Ještě když jo, se jak, k tomu jak, něco točí. má do hru ten, ten on... ústav pro tu nezávislou žurnalistiku, že, že, to je nějaká instituce, která vlastně má nějaký sídlo někde, kde je nějaká chatva, oblast a a, no. a že vlastně jako znevažuje tuhle tu instituci, no, teda ten ústav. Jo, jo, jo. Jako, a kdo ji znevažuje konkrétně? Sever, sever. Jo. No, že je to tak, ne? Jako, no, že prostě... je, je tam, on tam měl na to místo to hledat, jako kdyby měl být to sídlo, tam nikdo o tom nevěděl, byla to nějaká chatová jo, oblast, jo, jo. a on pořád jako že Česká televize se odvolává na toho hlídacího psa a na tenhle uh, institut. Takže vlastně ta co to vlastně tomu... jako naznačuje, že, vlastně, že se česká televize odvolává na něco, co vlastně jako nemá mít žádnou váhu, což je nějaké virtuální a sídlo? Já nemají náhodou virtuální sídlo, protože úplně nechtějí, aby lidi, kteří můžou potenciálně být dotčený tím, co oni říkají. Protože například vím, že tam bylo vražda Jana Kučiaka hmm. na Slovensku, a byla, byla propojená s některými českými novinářem, který znám u kterých skončilo, takže mus, musí dostat policejní ochranu a tak. A dovedu si asi představit, že pokud se zabýváš investigativou, tak nechceš úplně to chápu, mít sídlo ale tam, ty, kde bydlíš. No, třeba. No, většinou ty virtuální sídla bývají třeba takhle jako ve městech, kde je na té jedné adrese x firm, rozumím. a tohle mi spíš přišlo jak nějaký rodinný baráček na venkově. Mě to třeba. asi nepobuduje, no, že no. někdo, kdo dělá uh -huh. investigativu, má jako záměrně sídlo yes. no, on tam, On tam bydlel ten, co ten, založil nevím. Ta kauza je asi jako vyvolaná z ničeho. spíš mě právě zajímal tvůj názor. Ještě... nerozumím Nedo, tomu, tak to nesoudím. soudím. A hmm. ježiš, to je strašně důležitý slovo, podle mě, jako ne, nevím. Jako, přijde mně, hmm. že málo, mě mě málo, zaznívá, že lidi cítí potřebu se vyjadřovat ke všemu. A... Jsou témata, na který každý má svůj názor a o kterých se bavíme. Třeba trest smrti, jo? každý asi máme názor na to, jestli by trest smrti měl existovat nebo ne. A pak máš témata, ke kterým potřebuješ, jako, fakt, protože to je taková pocitová věc, nebo potraty třeba, že jo? tak každý si o tom myslí něco. Ale takový odborný věc, jako máme vystoupit z Evropské unie, já nevím pro Boha, jako jak, jak já to můžu vědět. Jo? E, to je tak neuvěřitelně komplexní téma a e, nevím, pro, proč, proč na takovýhle věci, globální oteplování nebo pro sídlo ústavu nezávislé žurnalistiky, prostě jako, proč, proč by na to měl mít název úplně každý. No, myslím si, že je dobrý říct, ale nevím vlastně. Tak to přijde mně, že to zaznívá málo že, že je důležité tohle říkat občas. Nejenom podle mě, že každý má na všechno názor, ale hodně ho zveřejňuje právě na těch sociálních sítích. A tak to já dělám taky, jo, ale snažím se vždycky si položit tu otázku. Jednak jedná se o věc, který alespoň vzdáleně můžu právě, rozumět ten rozdíl, že na základě svého vzdělání nebo osobní zkušenosti. Hmm. A pokud si odpovím ano, tak, tak si pak řeknu, a je ten můj názor nějakým způsobem jako inovativní, je to něco, co ještě nezaznělo a teprve, když si v obou případech odpovím ano, tak, tak o tom nějakým způsobem píšu. No, A je, prav, je zajímavý, že já třeba na sítích často píšu věci, které ani si jako za stolik, ne, jako, ne, že nevychází úplně z mýho niterného přesvědčení, ale přijde mně, že to je jako důležitý pohled na věc, který by v té diskuzi měl zaznít a ještě se ho nikde nečetl. Takže já občas píšu věci, se kterými se sám úplně nestotožňuju a proti kterým bych byl schopný jako argumentovat, mm -hmm. ale jenom mě přijde, že jako v té diskuzi ještě tenhle pohled na věc nezazněl a, a, že je fajn ho uvést. A, a abych vám dal příklad, tak třeba... třeba... A ne, připadáš si pak jako zvláštní, když ti s tím lidi argumentují, třeba s tím jim názorem, tak, a ty vlastně ne, s ním nesouhlasíš ty, úplně. Je přijde, že když jako používáš e, jako opatrný slova, tak lidi vůbec necítí ani potřebu ti to vyvracet, že napíšou, no a já si zase myslím tohle. Víš, že já hodně píšu, já si myslím podle mě, jsem přesvědčen, hmm to jsou ohromně užiteční slova, které pomáhají e, rozvést nějakou jako kultivovanou debatu a najednou lidi nesítí potřebu ti psát, že no, ty jsi blbej, ty, jak si tohle můžeš myslet, no to absolutně s tebou nesouhlasím, ale lidi píšou hm, a podle mě je to zase takhle. No, já teď asi nedokážu uvést žádný, žádný příklad z hlavy. Ale kdy, a ty to tam prezentuješ si, jako tvůj názor anebo tam napíšeš, někde jsem četl, že názor je takový? Ne, a to já třeba napíšu, že Hele, přijde mě, že ještě k tomu nezazněl tenhle pohled na věc. Ale jo, jako je jo, jo, to něco, jako... s čím se jako aspoň trošku stotožňuji. Ale že třeba jako... S... Sám, bych to sám, jako... Bych, sám, bych, se možná zamyslel nad tím, jestli to takhle jako je a řekl bych si, hm, tak jako něco na tom je, ale... Uh, a, zase tak úplně. a to, to mně přijde jako legitimní, že já třeba když diskutuju s někým, tak často jako, uh, kdy třeba trest smrti, já mám docela rád jako debatu o trestu smrti, já jsem naprosto absolutně proti trestu smrti, ale kdybych se bavil s někým, kdo, kdo je jako proti trestu smrti, tak, tak bych možná dělal toho dňáblova advokáta a, a vlastně mm -hmm. rozvíjel bych tu diskuzi tím, že, že bych mu dával ty, ty, argumenty pro, protože podle něj nikdy si neměl, jako vždycky dokážeš jako si připustit i ty argumenty druhé strany, že, že jako z určitého úhlu pohledu můžou dávat smysl. No, takže mně přijde dobrý tak jako rozmíchávat tu veřejnou diskuzi a, a ne, ne, nebrat to v, na tý, v té osobní rovině, víš, že ta diskuze existuje proto, aby jsme vytvářeli lepší svět, který je uh, jako který je ideální nebo který je přijatelný, řekněme, pro co největší skupinu lidí. A proto je důležitá ta veřejná diskuze. A není to jako poměřování, kdo má lepší názor. Je to spíš otázka jako kompromisu a ochoty se přizpůsobit ostatním, protože jako nežijeme sami v té zemi. No a tak nevnímám vůbec tu diskuzi o čemkoliv jako konfrontační, že jako potřebu toho druhého přesvědčit, že jako přece ten můj názor je správný a jestli on si myslí něco jiného, tak se jako mílí. To já vůbec takhle nevnímám. Mně přijde jako super se o těch tématech bavit. A i když nedojdete k žádnému závěru, tak se navzájem obohatíte, protože jako přemýšlíš nad tím, jestli jsi schopný si obhájit to, co jsi na začátku myslel a pokud prostě jsi nějakým způsobem jako otevřený člověk, tak, tak nakonec na závěr, když to neobhájíš, tak, tak změníš svoje přesvědčení. A mě se to fakt děje často. Já na spoustu věcí bych ti řekl něco úplně jiného před třema roky a teď. Není to třeba i určitá forma provokace, nebo tak to na mě trochu působí, že jako píchnu do vosího hnízda vložím tam tady ten koment, který tam ještě není, uvidím, co se bude dít. A spustíte to třeba nějakou diskuzi zajímavou? Uh, víš, víš, o čem jsem psal třeba? Nebo... Stříháte to vůbec? Můžu se na. Zav... ne. <laughs> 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 Jestli se můžu zavislet půl minuty, no, to je jako <laughs> složitý zároveň vzpomínat a zároveň, zároveň mluvit. Jo, o Gretě Thunberg jsem teď psal. Já vůbec nekomentuju problém globálního oteplování, protože tomu nerozumím. Každopádně jsem psal, že a to byla věc, kterou mě přišlo, že jako nikdo vlastně nezmínil ještě a proto jsem se pustil do debaty o něčem, o čem bych normálně asi nediskutoval. A vypsal jsem tam seznam krizí, který, jako v úvozovkách krizí, které jsme řešili. SARS, epidemie, ptačí chřipky, světová válka s terorismem, prasečí chřipka, ebola a tak. A všechno to byly věci, kvůli kterým si řada lidí myslela, že se změní svět, tak jak ho známe. Věci, které plnily titulky novin a tak. A Nevím, proč rovnou u toho globálního oteplování bychom měli zůstat v klidu a nedělat stejný poprask, jako se dělal tehdy u těch věcí, které se nějakým způsobem vyřešily. Tak to mně přišlo jako docela důležitý příspěvek do diskuze a, a tohle jsem napsal. I když jako pocitově vnímám rozdíl mezi epidemii eboli a globálním oteplováním a vím, proč globální oteplování neplní titulky novina a, a epidemie eboli. No. Mm -hmm. Tak můžeme přejít k tomu cestování. No, můžeme, jež, díky je... bohu za to. <laughs> Já bych začal třeba tím Nepálem, co jsi zmínil. Já vím, že ty jsi tam jel s rodičema, kterým hmm. si koupil jako dárek letenky. Jaký to bylo? Jak na to je působil Nepál? Já jsem úplně nekoupil letenky, já jsem řekl, a to byla velice spontánní věc. Já čím, čím starší jsem, a to ještě jsem mladý díky bohu a rád si to každý ráno připomenu, jak málo mi je hmm. kolik život tam mi snad ještě zbývá. A já jsem a naprosto impulzivně, já jsem vůbec neměl v plánu tohle udělat, ale na štědrý den 2017 jsem rodičům řekl, když jsme si rozdali dárky, tak, tak jsem řekl, že bych jim rád dal svůj čas. A protože jsme neměli moc času se vidět v posledních letech, řekl jsem, vyberte si místo, kam byste se chtěli vydat na dovolenou, jakýkoliv místo na světě, já vás tam pozvu a pojedu s váma. Uh, no a rodiče si vybrali Nepál, tak, tak jsme jeli do Nepálu. A bylo to jedno z nejlepších životních rozhodnutí, který jsem udělal, protože jednak málo kdo má ten komfort toho, že jeho rodiče jsou spolu a že se ještě spolu baví a že jsou spolu schopní strávit jako měsíc, tak jsem si uvědomoval, že to je velká výsada, který bych měl využít a každému, kdo má rodiče spolu a, a rodiče natolik zdraví, že se s nima může někam vydat, tak bych mu doporučil, ať to udělá. A bylo to nádherné. Jako strávit takhle v dospělosti intenzivně čas se svými rodiči je super, protože najednou objevíte úplně nový témata, o kterých můžete mluvit, protože ty rodiče už nemají pocit, že tě Musí vychovávat, ale spíš už mají pocit, že ti můžou předat něco ze svých životních zkušeností. Baví se s tebou mnohem otevřeněji než kdy dřív. Baví se s tebou o věcech, o kterých se s tebou nikdy nebavili. Týkajících se třeba, já nevím, jako drog a sexu a, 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 a tak. A, a což moji rodiče teda nedělali. Jo? Teď myslím ty drogy. A, a je to jako super. A ten hierarchický vztah, jako otec, syn, matka syn, tak se mění na ten lineární, protože najednou jste partáci na cestě a je to fakt hezká věc, kterou pro sebe můžete udělat takhle intenzivně spolu strávit čas. Takže to bylo moc krásný. A dokonce teď jsme se rozhodli, že pojedeme ještě jednou takhle na rodinný trek. Pojede i můj brácha a teď vybíráme kam na světě se vydáme na tři týdny. A je to moc krásně, taková rodinná terapie. Myslíš, že to je jiný, když jede Zibura se svými rodičema a když pojede někdo, kdo není cestovatel a nepíše o tom knížky? Já si to představuji, takže že jste tam přijeli, vystoupili jste na letišti a ty rodiče, tak nám to tady ukaž. Tak, tak nás veď, jak, jako když cestuješ sám. A... No, to tak, to tak úplně nebylo, protože já jednak se moc nevracím do zemí, takže ty země neznám důvěrně, protože se vždycky vydám někam jinam. A tady jsi byl, ne? v, Nepálu. v Nepálu. jsem byl před, před třemi roky, ale Spíše je to výhoda v tom, když máš s tím cestováním nějaké zkušenosti. Já těch zkušeností za stolik nemám ještě, ale přestal už jsem se bát a to je nejdůležitější, že se přesta, přestaneš bát toho světa, nestydíš se zeptat těch lidí a věříš v to, že to vždycky nějak dobře dopadne, i když si nejsi úplně jistý tím, jako v jakém hotelu večer budeš spát a když si ty peníze vyměníš, tak tolikrát už si to zažil a tolikrát to nějak dopadlo, že už to jako nehrotíš a nejsi z toho vystresovaný, že bys pletil do Nepálu. Teď by si říkal, Ježíš, vždyť já nemám žádný nepálský rupie, a kde my dneska večer budeme spát. Já jsem měl jsem s sebou dolarý, měl jsem zarezervovaný hotel na první noc a věděl jsem, že zbytek jako zařídíme na místě. Takže se přestaneš bát, to je ta největší výhoda cestování. A asi když s tím máš nějaké zkušenosti, tak se můžete vydat jako bez cestovky, tak jako svobodně do, do, do nějaký nějaké destinace, kam by se možná nevydal, kdyby tuhle zkušenost neměl. Ale jinak je to úplně stejný. Je to, myslím si, že to může udělat kdokoliv. Zrovna Nepál je plný tak přátelských lidí a je tak jako uživatelsky přívětivý, že bych se tam vůbec nebál ta ani, kdybych nikdy nebyl za hranicema Evropy. Takže si nemyslím, že by to bylo jiný tím, že rodiče jeli s někým, kdo o tom cestování píše a tak. Naopak mně přišlo moc, moc super, že třeba můj otec, tak mi dal spoustu postřihů, které už mě by nenapadly, protože jsem v té zemi byl a on jak tam byl poprvé, tak to najednou vidí, je to trošku jako být tam s dítětem asi, že jako jak to dítě všechno vidí poprvé, tak těm rodičům najednou jako ukazuje ten svět, na který oni už jsou zvyklí a ukazuje jim ho tím naivním pohledem a, a, pomáhá ti jako nahlížet na ty věci úplně jinak najednou. Takže táto by přišlo v Nepálu zajímavých spousta věcí, které by mě nikdy nenapadly se nad nimi zamyslet. Třeba to, jak nesmírně trpělivě lidi u svých stánků vždycky zametají. A teď projede projde kolem první auto a to je strašně prašný to Katmandu. A zase ten, ten prach padne. A oni zase vezmou to koštiátko a zase to zametou. Mně nikdy nenapadlo tohle pozorovat, ale je to fakt fascinující. Oni zametají jestli jako 50krát a tak fatalisticky to berou. No, tak to, to je super, že rodiče spoustu toho naučili mě. A zase táta, jak, jak četl ty moje knihy, tak to chtěl zažít takhle jako dobrodružně, mm -hmm. chtěl si to vyzkoušet a, a měl radost, že, že to může zažít se mnou a, a že může třeba pochopit zase něco, co je pro mě důležitý. Tak co to může vyzkoušet na vlastní kůži. Konec konců rodiče už čtyřikrát byli na cestě do Santiago de Compostela, brácha taky. A, a myslím si, že to zase prohloubilo naše vztahy, protože chápou něco, co je pro mě v životě důležitý. Umíš si představit, že bys jel ještě na takový ten klasický zájezd s cestovkou? Že bys si to objednal jedním kliknutím a o nic se nestaral? No jasně, to je dokonce můj velký sen. A já jsem chtěl už, jasně teď volný září, tak jsem se chtěl někam vydat s cestovkou. Říkal jsem si, že by byl úplně ten nejvděčnější. <laughs> nejvděčnější klient. Mě to vždycky byl včas a říkal bych, že ježiš, to je super, že se o nás staráte takhle hezky a, a vy tomu tak rozumíte těm památkám. Úplně bych byl vděčný, protože vím, jak je to jako blbý být ztracený v tom cizím městě. Takže jo, určitě si to dovedu představit a přijde mi, že podobně jako jsme mluvili o tom v rozdělování na my a oni v naší společnosti a na to jako Praha versus zbytek republiky a já nevím, lidi pracující v ve státní správě versus živnostníci a tak dál a tak dál, tak se to projevuje tohle kádrování trochu i v tom cestování, že spousta lidí, kteří cestují, tak říkají, no a tohle to je jediný správný způsob, jak cestovat. A to poznáte ten pravej Nepál. A teď mě to přijde jako takový kliše, no pravý, pravý Nepal. Vždyť Nepal je jako všechno, co je v Nepálu. No stejně tak je pravý Nepal ta turistická část Katmandu. Vždyť to leží mm -hmm. v té zemi. Jako I tohle je ten pravý Nepal teď. Pravá Praha je i to, co se děje na staroměstském náměstí. Tam není žádná pravá a nepravá Praha. Prostě jako Praha je tak, jak je. A, a, a moc mě to nebaví, to co je kádrování mezi má Jeden říká, no to prostě, to je s tou cestovkou, to nemůžeš vůbec. To, to, to vůbec nepoznáš tu zemi, jaká je. Pro spoustu lidí je to jediná možnost jezdit cestovkou. Moji rodiče taky jezdí s cestovkou, protože mají nějaký kamarády, který mají nějakou minicestovku a vždycky se vyskladají na ten autobus, jedou někam. No Mí rodiče nemluví dobře anglicky, no tak by se nevydali na tu Madeiru sami. Tak musí jet s někým, kdo anglicky umí a přijde mě super, že se tam vydají s nějakou minicestovkou, proč by to nedělali. Takže nemám moc rád tohle rozlišování, jako kdo cestuje správně a kdo cestuje špatně, protože mě to přijde úplně zbytečný. Myslím si, že je důležité to rozdělovat jenom na to, kdo cestuje slušně a neslušně. Cestovat slušně znamená cesta s respektem k těm zemím, který navštěvuju, cestovat s tím, že se snažím v těch zemích chovat tak, abych nikoho neobtěžoval a že se tam snažím utratit nějaký peníze, což je pro mě čím dál jako důležitější téma, protože ty chudé země nejlíp podpoříš, takže tam utratíš své peníze. A když cestuješ loukost do Nepálu, tak jsi tam úplně na nic těm Nepálcům. No a neslušné cestování zase jako bez toho respektu a, a tak. Tak to je jako jediný cestovatelský kádrování, který mně přijde, že má smysl dělat. Jinak rozdělování nemám moc rád. Mám, mám rád spíš ty jednotlivosti než tyhle ty jako generalizace a rozdělování na ty skupiny. Ty jsi někdy říkal, a to se mi teda strašně líbí, ta myšlenka toho, že uh, ty podporuješ nebo takhle. Um. Hejtuješ to, když někdo vlastně vyčítá tomu, že třeba v Nepálu už, já nevím, používají mobily a že tam mají elektřinu a že to není jako autentický. Hmm. No to mě mrzí, no, protože mě, já v tom vidím a setkám se s tím často, víš, že někdo říká, ah, to je taková škoda v tom Nepálu, oni už mají ty mobily a ty televize. No proč by je neměli mít? Jako, mně to přijde jako takový evropský kolonialismus, že máme pocit, že bychom tam měli mít tu kolonii, ten Nepál. <laughs> kdy ty lidi tam budou nahatý běhat okolo ohně a my se tam jako občas pojedeme podívat a říkám si, že to je tak hezký ty hory a podívej se ty lidi. Ten buvol, jak vláčí ten pluch a ten zemědělec, jak za ním jde, proč by tam nemohli mít traktor. Vždyť my ho taky máme. A my jsme taky zjistili, že ty mobily jsou prima, protože se můžeš kontaktovat se svými blízkými. Ohromný množství lidí z Nepálu žije v nějaké cizí zemi, kde pracují a vrací se do Nepálu jednou za pět let třeba. A ten mobil najednou jim zprostředkoval možnost být se svýma blízkýma, jo, aspoň po tom telefonu. To, že se objevuje Wi-Fi v Nepálu, tak díky tomu lidi, kteří žijou v Saudské Arábii a, a pracují tam někde ve Starbucksu, tak můžou vidět svý dítě, který se narodil až poté, co odjeli a, a, a najednou prostě můžou na videu vidět svý dítě a to je pro mě důležité a ne to, jestli přijedu do Nepálu, kde není elektřina prostě. To si myslím, že je úplně přirozený vývoj. A, Některé technologie nám jednoduše změnily svět k lepšímu a mobilní telefony mezi ně řadím. Takže vůbec nezdílím tohle znepokojení nad tím, že, že Nepálci mají mobily. A taky mě to mrzí, že zaniká nějaká tradiční kultura, ale nemyslím si, že prostě je fér. U nás taky zaniká. My už taky nechodíme v krojích tolik a taky už uh, nedržíme, uh, ne, nepálíme svíčku, když je bouřka a um, taky už... Uh, nevím, jako nedržíme spoustu tradic, které se ještě před stolety u nás drželi, tak nevím, proč by to měli dělat nepálci. A přijde mě to tak jako povýšený, to, to, po nich jako chtít a, a, vlastně hodnotit to jednoznačně negativně. Protože když se nad tím zamyslí hloub, tak ti musí dojít, že to těm lidem zlepšuje život, že třeba ta televize je zajímavá prostě, no tak celý život žiješ v nějaké vesnici, je to trochu nuda, tak si můžeš díky televizi podívat, co se děje ve světě. Tej, tak globalizace určitě vlastně má i svoje pro a proti. Určitě jsem pro, třeba strašně se řeší, že jo, výstavba v historickém centru Prahy, určitě jsem pro zachování památek a takovýchhle věcí, ale na druhou stranu nemůžeme si tady udržovat, že jo, muzeum nějaký, který se nebude nějak rozvíjet, a pak zjistíme vlastně, že jsme jako strašně zaostali oproti třeba jiným zemím. A na druhou stranu, ta globalizace sebou nese i takové věci typu, že když vylezeš tady do té ulice, tak potkáš cestou pět kebabů, prostě, který určitě nepatří k naší kultuře a zároveň já jasný, půjdu tam, klidně tam půjdu jíst, klidně si dám kebab, je chutná je dobrý, ale na druhou stranu si říkám, byl bych mnohem radši, kdyby tady nebyli. A, a vlastně měli jsme tady tradiční, já nevím, nějaký český fast foody, nebo jasně, nemáme žádný český fast food, ale prostě byly by tam, nevím, knedlik v něčem prostě a... Já si myslím, že, ty máš na to, na já si myslím, že ohromně moc jde udělat tím, že odstraníš vizuální smog z ulic. Že jako, jako 80% toho, proč, je, proč, jsou stánky s kebabem trochu hnusný. A, že jsou a to vadí asi nejvíc Tím, jak vypadají. No. že to jako bliká, že to svítí a to může řešit vyhláškou tohle. Jako není to problém a ještě se o tom za stolik nemluví a za stolik se to neděje a myslím si, že by, že by, to bylo jako skvělý, kdyby se to začalo dít na úrovni měst. Ono vlastně to děje na úrovni obcí některých. A krásně, když se to stane, že si jednotí ten vizuální styl té obce a tak to by mě bavilo, ale když lidi chtějí jíst kebab, proč by nemohli jíst kebab? <hým> můžeš si otevřít stánek prostě se skvělým typickým českým, ani my nemáme ani tradiční kuchyni, to jsou německý, jí no, všechno, jasné, ale OK, tak můžeš tam dělat. <hým> Typický český párek v rohlíku a to udělají vkusně, a lidi tam budou chodit. No, a jako děje se to. že protože... já nerad chodím tou cestou těch zákazů a nerad mm -hmm. někoho něco vyčítám. a Myslím si, že je dobrý hledat ty kompromisy. No a mně taky přijdou ty blikající věci hnusní. a myslím si, že podobně jako už se teda podařilo odstranit ty pandy na Starověckém náměstí, tak další krok by mohl být, že třeba odstraníme ty blikající věci z těch výluků. Jo, to je pravda. To jsme vlastně řešili, že třeba když tou Karlovkou, která by měla být jako pro turisty zajímavá tím, že má nějakou, nějakou historickou minulost, tak vlastně tam vidíš spoustu vlastně kýčů, který, který prostě je matrošky a ruský čepice a ty věci, které vlastně z, jako nám se nelíbí, jsou hnusný vizuálně. No to je ten největší problém, že jsou no. jako ošklí, že tam, že To není oškrují. Jako no, když přesně. se uživejí, tak se uživejí. No, ale, ale, ale prostě ne. ztrácí to nějaký to kouzlo. Je no. fakt, že mě mrzí, že třeba mi rádi jako poukazujeme na to, že nejsme východní Evropa a třeba dobrý je, že Praha je západnější než Vídeň, což málo kdo ví. doufám, že to tak je, ne, neříkám blbost, tam myslím, že to taky. A zároveň Nevím, jestli tedy je západní Evropy, když přijdou do toho centra Prahy a někdo jim tam nabízí matriošky a, a, a vlajky sovětského svazu. Ale tak si už nezměníme, no? tak jako centrum Prahy jsme ztratili, už to vlastní lidi, kteří ani nepocházejí z naší země, ne, nemůžeš regulovat všechno přirozeně, nemůžeš zakazovat lidem jako prodávat něco v obchodě na Mrzí mě to, e, ale obávám se, že už to nezměníme, no? tak bojujeme s těma věcma, který, který změnit můžeme. Já myslím, že to lidi přestane bavit, tahle masivní turistika na, na jedno místo. On to změnil Instagram dost, aspoň mám ten pocit, že Instagram vytipuje ty místa, kde chceš mít fotku a pak se tam všichni vydávají. Ale já věřím tomu, že budoucnost patří turistice do regionu, že lidi zjistí, že kdyby nepřijeli do Prahy, ale jeli do Ostravy, tak mají unikátní zážitek, který má málo kdo jiný, poznají velmi autentické město kde je pro ně levnější, nikdo se je nesnaží okrást, protože to nikoho ani nenapadne, protože když chceš se živit okrádáním turistů, tak prostě nežiješ v Ostravě, ale žiješ v centru Prahy, kde se soustředí prostě na tom jednom místě všichni, všichni ty nečestní obchodníci z celé republiky. A, zároveň se tam třeba můžeš pobavit s místníma lidma, protože jsou na tebe ještě zvědaví. Jo, věřím, že se s tebou v Ostravě někdo, kdo bude mluvit anglicky, rád pobaví, když tam uvidí cizince, který má upřímný zájem o jeho město. Tak si myslím, že turismus do regionu je budoucnost turismu a že se to začne dít. A ono už se to trochu děje. To, co jsi říkal, že se to soustředí na určitý místa, tak já jsem to teďka přesně viděl na Islandu. Tam jsou přesně ty vytipované no. místa, co znají lidi z Instagramu, co znají z klipu Justina Bíbra. Tam přijedeš a jsou tam fakt davy. Jedeš pár kilometrů dál, vidíš to, vlastně to samé, ještě hezčí místo, akrá bez turistů, ale prostě jenom tím, že tyhle ty jsou vytipované, tak tam jsou ty davy. Ale protože to vozejí tam ty cestovky a. No a my. Ztrácí to kouzlo trošku tím, jak si tam. Davu, no. Přijde mně, že my vnímáme to cestování jako nějaký základní životní právo, ale já jsem přesvědčený o tom, že v určitém smyslu slova je to normální projev konzumní společnosti, že si kupuje za svý peníze. Jako to, že se někam podíváš. No. A myslím si, že je důležité se bavit o tom, jak se k tomu staví ty místní, jestli jako ještě je to fakt přijatelné pro, pro, pro to město. A pokud ne, tak to docela nekompromisně omezovat, zdražit umělem ubytování v tom městě, eh, omezovat parkovací stání prostě pro taxíky a tak dále. Vůbec to nevidím problém. Fakt si myslím, že je důležitý... Eh, si uvědomit, že v těch městech hlavně mají žít lidi a že se nemají stávat úplně s kanzenem. Na druhou stranu taky nerad podceňuju ty místní. Mě je třeba strašně líto, já jsem bydlel na staroměstský totiž teď asi půl roku a mělo strašně líto těch starých paní, který tam chodili smutně venčit ty svý psy a oni tam patrně vydostli v tom centru, na ně se změnilo před očima a jim bylo prostě 70 a už nechceš se stěhovat, jako když je ti 70, jo, do, do jiného místa, no tam tak nějak zůstane, už si ani nemáš kdy nakoupit pořádně hmm. a tak. Na druhou stranu no prostě takhle ten svět je pořád pořád a stará paní může vzít ten svůj byt a prodat ho za 10 milionů a koupit si za to prostě statek jako eh, <laughs> někdy umělníka a asi tam bude spokojenější. Takže si myslím, že je důležitý jako na jednu stranu myslet na, na ty, na, na ty místní a na druhou stranu taky jako, eh, jak si připomínat, že žijou jako v kapitalistické společnosti a že, že ten stát už není takový jiná matka, která se o tebe postará, ochrání tě především. No. je to ohromné hledání kompromisů, ale nemyslím si, že, ten, že ta turistika je nic, nebo ten turismus je nějaký základní životní právo, který si můžeš domáhat. No. A myslím si, že je dobrý se poohlídnout, tak kam můžeme jezdit a ještě se tam nejezdí a tak jako roz, rozprostřít rozprostřít ten, ten zájem jako víc do regionu. A navíc, když se začneš vydávat do těch chudých regionů, tak jim tím pomůžeš, protože ty lidi tam ty peníze potřebují. A, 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 najednou vzniknou tam ubytovací kapacity, ty lidi získají příležitost se jako pobavit s někým, s kým by se normálně nepobavili, protože tam prostě ty cizinci doposud posud nejezdili a myslím si, že můžou vzniknout docela hezké věci. A konec konců to Airbnb tuhle možnost nabídlo. Já třeba přesvědču svoje rodiče, až půjdou do důchodu, tak aby v našem domě pronajímali jeden pokoj na Airbnb, aby byli v kontaktu se světem, aby si procvičili svoji němčinu, aby se trénovali v angličtině. Vím, že tátu by hrozně bavilo, jako vařit rybář, tak by ho bavilo vařit ty ryby pro ty hosty. Krásná věc. A to Airbnb tenhle potenciál má. A je škoda, že se z toho stala jenom jako levná hotelová služba v Praze, protože třeba Která už ani není pokud vlevná. ty bydlíš v nějakém domě, který si, kde jsi na vinohradech před deseti lety koupil byt a najednou z tvýho domů se stal hotel, protože jste tam dva lidi, kteří tam jako bydlejí ve svém bytě a zbylých 20 bytů jsou Airbnb byty, tak tady už je podle mě jako moment, kdy jako zasáhneme, protože to není v pořádku, když se z tvýho domu stane hotel. Prostě. No, tak... A je to velký problém tady, nám se ozvalo hmm. strašně lidí právě s tímhle tím, že žijou tady v centru a opravdu je z toho ten hotel, kde jsou ty turisti, kteří si tam vodí prostitutky, je tam strašný bordel a pro ně je to fakt problém. Prostě. Nedá se s tím nic dělat. No. No, ale je třeba o tom mluvit, jo? No. Je, a e, no, a jako odevídat to téma tak, a tím, tím, se přiblíží tomu řešení, který nakonec ty rozhodnutí stejně musí učinit jiný lidi než ty, ale ty s toho můžeš udělat to politický téma, na kterým někdo vyhraje volby v Praze. To mě zajímá třeba tvůj názor, jak se změnil ten význam, nebo vlastně takový ten zážitek z té pěší poutě, když byl ten velký turistický nárůst. Já vím, že v roce 1990 tam šlo kolik? 100 tisíc lidí? Tisíc do Santiago de Compostela? Přesně tak. Já nevím, ty vlastně, když jsi to šel, jestli no, už, už byl ten velký turistický boom, no, nebo se to ještě ty, změnil? Ty, ty jsi myslel 100 uh, až tisíc lidí, že jo, v 90. letech, ne, jako teď to vidím, jako 100 tisíc, to, to ne. No, jo, takhle, tam přesně, ano. stovky, možná tisíce jo, 100 lidí. 100 nebo tisíc, přesně tak. Tak tam šel papež Jan Pavel II., který hodně jako odstartoval najednou ten, ten zájem masový o do Santiago. Teď je to tak, že tam, pokud se nemýlim, chodí 200 tisíc lidí ročně. Když jsem tam šel já, tak to byla asi polovina. No, jednak, mně přijde, že často lidi jedou tam, kde byli všichni a všichni to doporučili, a pak se vrátí znechucený, že tam bylo hodně lidí, což mi zase tak překvapivý nepřijde. Do Santiago de Compostela vede zhruba, řekněme, deset různých cest, po kterých se dá rozumějít, kde jsou ubytovny, které jsou dobře značené. A lidi chodí po francouzský a portugalský jenom, a pak se diví, že tam bylo hodně lidí. Může se vydat severní cestou, může se vydat Camino Primitivo, můžeš se vydat Camino de la Plata a tak dál a tak dál. A to jsou cesty, kde nikoho nepotkáš, potkáš jednotky lidí denně. Je úplně jednoduché řešení a dojdeš do toho stejného Santiaga, jako všichni ostatní. Takže můžeš jít do Santiaga a vydat se po cestě, kde nepotkáš žádní lidi. Mně osobně to přijde zajímavý potkat jiný lidi, kteří se do toho Santiago vydávají, protože tam lidi chodí v, v zajímavých okamžicích svého života, většinou to jsou nějaké zlomy životní. Třeba já potkal fakt jako skvělý lidi, tam mě bylo 18, že jsem den po maturitě do Santiago de Compostela, tam potkal o dvě generace starší lidí, kteří mi vyprávěli o tom, jaký je to, když vyhoříš v práci, jaký je to, když ti umře žena a takovýhle úplně jako dospělý témata pro mě. A fakt mě to obohatilo. Takže mně přijde jako fajn součást toho zážitku z cesty do Santiaga tam ty lidi potkat, ale pokud by se někdo chtěl vydat do Santiaga a nepotkat lidi, tak ať jde třeba tou severní cestou nebo Camino Primitivo, nebo Camino Madrid, No a to je řešení, tam ty lidi nepotkáš. A pokud chceš na nějakou pouč a nepotkáš vůbec žádný lidi, tak se musí vyhnout jenom dvěma cestám na světě. Je to <laughs> francouzský kavíno a portugalský kavíno. A kteroukoliv jinou cestou se vydáš, tak tam ty lidi nepotkáš. Můžeš jít do Říma, můžeš jít, já nevím, do Sofie, můžeš jít do Talinu, můžeš jít kamkoliv. Jo? Najdeš tam obvykle nějaký turistický trasy, a, a, nikoho tam nepotkáš. Takže to tak, jako, jak, jak, si to kdo udělá. A, a mě to mrzí, když, když, to je jediné, co si lidi z toho zážitku jako odnášejí, že tam bylo hodně lidí, a, ale myslím si, že nakonec to nebyla chyba těch lidí, kteří tam měli taky, ale chyba jejich plánování. Že pokud se vydáš někam, kde víš, že bude hodně lidí, tak se vrátí a nadávat, že tam bylo hodně lidí, tak, tak si o to bude ještě o, o, trochu víc. No. Procestoval si kus světa. Je nějaký místo, kam bys třeba nikdy nechtěl jet, nebo nějaký, nějaká země, Já mám rád, když je příznivý poměr toho rizika, toho zážitku, který mi to nabízí, navštěvat té země. A já jsem si vždycky úplně sídleně vybíral spíš bezpečné země. A tím myslím z hlediska obvykle kriminality a té politické situace. Takže za mě teď třeba asi jako nepříznivý poměr toho je nějaký Kongo, nebo jako obecně země, kde je občanská válka. Možná některé části jeho amerických zemí, když ono, ono, se dost liší od sebe, ty jednotlivé země, vím, že třeba Peru je jako poměrně bezpečný, některé části Brazílie nebo Kolumbie jsou dost nebezpečné. Tak to jsou místa, kterým se vyhybám. A pro mě to dobrodružství neznamená riziko, pro mě to dobrodružství znamená naopak jako zažít toho co nejvíc, získat ty romantické zážitky, ale aniž bych se bál, že u toho umřu. No. Takže tak, takhle, takhle to mám položený. A já vlastně to vůbec nemám na cestování o tolik. Jako vůbec. Já jsem za svůj život navštívil třeba 40 zemí, což fakt není tolik. Mož 45 možná, nevím. Ale když už někam jedu, tak se snažím tam ideálně strávit delší čas, abych tu zemi poznal důvěrněji. Ohromně mě začalo bavit, byl dlouhý čas na jednom místě. Tak to se dá docela hezky spojit s psaním knížek. Takže třeba teď, když jsem psal knížku, tak jsem odjel do Moldavska a. Byl jsem asi dva týdny v Kišiněvu, v hlavním městě Moldavska. A je super, když najednou snad vytvoří svý rituál a znáš se s těma lidma z těch podniků a jsi na chvíli jako obyvatel toho města, tak to, to mě zajímá a to mě baví. A e, no, takže tak, takovýhle teď k tomu mám vztah. Ale vlastně toho vůbec na cestováno tolik a díky tomu mě to ještě pořád tak baví. Věřím, že jako díky tomu, že to dělám méně, než bych možná mohl, asi i méně, než bych možná chtěl, tak, díky tomu je to pro mě jako vzácná a velmi intenzivní věc. A já necítím potřebu být každý měsíc někde jinde. Uh, já mám spoustu skvělých kamarádů tady, lidí, kteří mě fakt jako obohacují, se kterými ohromně rád trávím čas a se kterými se cítím hezky, když jsem. A ty jsou pro mě na mnoze důležitější než, než cestování. Takže mně přijde fajn tenhle svět opustit jednou za čas, jednou za rok v mém případě, připomenout si, co všechno je skvělý tady. A vlastně to, že se ti stýská po domově, to je ta nejlepší zpráva, která tě může zastihnout, protože to znamená, že se máš k čemu vracet. jakmile se ti nestýská, tak to je hrozně smutný. A, no a vlastně trávím čas tady a tr tr trávím ho tady moc rád. Nicméně teď se třeba mám děvče a v moci rozumíme a plánujeme, že bychom se příští rok vydali někam na cestu spolu, tak to je taková jako nová věc, kterou žiju a byla by to pro mě novinka být, být se, se svým děvčetem na cestě někde. Mohlo by to být zase úplně jiný. Ty jsi byl patronem festivalu v Panátu. Hmm. Máš nějaký speciální vztah k tomu místu v Rumunsku? No, podle mě fascinující je, že my máme. Nebo já nechci říkat kolonii, hmm. jo, ale když jsi malá země, tak jsi zvyklý na to, že se tím svým jazykem pobavíš, jako jenom v té své malé zemi. A, a najednou je fascinující zážitek přijet někam. 800 kilometrů od českých hranic, kde na tebe lidi mluví česky a ty poprvé zacítíš takovou tu píchu na to, že zase tak malý národ nejsme, když tohle máme, když máme tu svoji maličkou výspu, tu maličkou kolonii někde v zahraničí a ty lidi, kteří tam žijou, jsou úžasní, jsou, euh, jsou, podle mě v každém to musí probudit takovou patriotickou píchu trochu a to fakt jako to zdraví vlastenectví, že tohle je fakt hezký, jako že si někde zachovají po osm generací češtinů, uh, že drží ty český zvyky, je to krásné, je, je to fakt hezké tohle vidět a je skvělý znovu tam přijet, utratit peníze a podpořit ty lidi, kteří tam žijou. A pomoci tomu, to je ohromné množství lidí z toho Banátu, z té oblasti, kam e, odešli Češi za, za zemědělstvím, zejména za... za Zastřežením hranic, to je jedno, prostě za prací nějakých 180 let na A teď se vrací, protože najednou zase je lepší život starý. Tak pomoct, aby, aby se tam mohli udržet, aby mohli žít z toho turismu, protože tím pomůžeš, aby, aby se tam ta kultura zachovala, protože jinak fakt zanikne za 20 let. Umřou ty lidi starí, kteří tam zůstali, a mladí všichni odejdou pryč. Ale pokud teď tam začneme jezdit, a nejenom na festival Banát, ale, ale mimo ten festival a budeme se tam ubytovávat a, a, budeme tam jíst, tak najednou těm mladým lidem dáme možnost udělat to, co stejně nakonec nejvíc chtějí, se neodstěhovat jako do toho Česka, ale zůstat tam, kde se narodili a živit se tím. A to by mě přišlo úplně skvělé, kdyby jsme si tohle dokázali udržet díky tomu, že tam jednou za čas uh, pojedeme na dovolenou. Tak to, to jako pro, proto tuhle myšlenku podporuju, rád tam jezdím a nejde mi ani tolik o ten festival, teď tam chci příští rok strávit nějaký delší čas a psát o tom a nalákat lidi, ať se tam vypraví podívat, protože je to fascinující zážitek, když přijdeš do vesnice v rumunských horách u Dunaje a najednou na tebe nějaký člověk promluví češtinou a mluví jako božena němcová a, a je skvělý prostě, no. Takže to je, to je můj vztah k banátu a je to, skvělý vidět. A mimochodem není to jenom v Rumunsku, no je to taky v Srbsku, je, je taky srbský banát a je, tam je vesnice Češko silou, kterou se navštívil v Loni. Je to taky moc zajímavý, takže Srbsko a Rumunsko nás tam potkat ty český krajiny. A mimochodem ve světě žije 2 miliony lidí, kteří se hlásí k české národnosti. Což znamená, že to nemají, jo? že nemají český pas, ale hlásí se k české národnosti ve sčítání. Jo? to je fakt to je pětina, mhm. jako, pětina našeho národa, že je v zahraničí. No, tak šestina, pokud to vezme 12 milionů a 2 milionů, mm -hmm. které žijou, tak šestina našeho národa žije v zahraničí. Takže takovýhle výspě je mnohem víc. Například, no, to asi není zajímavý. A víš, víš z jaký země to bylo nejvíc? Myslím, že Spojené státy je jednoznačně. Já jsem si to myslel. No. Tam hodně lidí asi emigrovalo, že jo, tenkrát. No, už koncem 19. století se emigrovalo mm -hmm. do Spojených států. No, tak já myslím, že asi už čas i naplnil. Já ještě Kolej. čas mám, myslí, ale jo? Vy, vy už vy věcí, chtět máme chtěte, ještě no. pár, máme, mě. Mě ještě, jenom jak spěcháš, tak... Mě to baví m. s váma, to by, jo, moc jsme věci říkáte. No, uh, my jsme se dotřetli, nebo doslechli, že jsi minimalista, že cestuješ jenom s baťuškem a s noťasem, že jo? A to je úplně přirozený vývoj podle mě každého, kdo cestuje, uh -huh. že nejdřív cestuješ na těžko a pak zjistíš, že si ty věci <laughs> stejně nepoužila, že tě z toho záda akorát. Máš to takhle i doma, že máš jako málo věcí? Já to moc neumím, já, já, já jsem neorganizovaný strašně a to je věc, která mě fakt komplikuje život a kterou bych rád změnil, ale obávám se, že to nejde. Já jsem chaotický člověk a moje plocha na počítači vypadá strašně, nemůžu nikdy nic najít. A teď jsem pro sebe udělal hezkou věc, že jsem si já, na, na počítači jsem si setřídil ty ty věci, rozdělil jsem si je do složek, trvalo mi to celý den. A, a teď je to jako trošku lepší, ale v e-mailech mám bordel. a Ztratil jsem kontakty na lidi různí, který jsem třeba ještě někdy chtěl vidět a je to pro mě frustrující něco hledat, takže bohužel to u sebe doma nedokážu udržet. No. Takže ne, ale na těch cestách mně totiž přijde, že ta cesta, každá cesta je jako, jako nový život, kdy dostaneš druhou šanci. Nebo druhou šanci. Úplně šanci t že to je začátek něčeho nového a ty si ty věci můžeš nastavit jako úplně jinak, než je máš v tom běžném životě. A pro spoustu lidí mi přijde, že tohle je, když odejdou na vysokou školu. Že ty přijdeš na střední, teď se tam nějak zapíšeš mezi těma svýma spolužákama a už to moc nezměníš. A najednou jdeš na tu vejšku a máš šanci to všechno změnit. A, a, znám lidi, kteří třeba na střední byli absolutně jiný než na vejšce. No? protože na ty vejšce hmm. dostali tu novou příležitost si to nastavit jinak. A, a třeba ty nejvíc pár ty lidi na vejšce, tak vlastně na, na střední byli je, nespolečenský a hodně se učili doma a, a, a nešli nikdy jako na večír, jak se spolu žákama. A na, na té cestě je to podobné, že si můžeš stanovit jako nový pravidla svého života a na těch cestách jsem i vždycky byl strašně pořádný, že já než jsem šel spát, tak jsem si to všechno připravil na ráno a fakt jsem takhle na sobě měl nějakou tu věc na a teď se mě takhle komínek těch věcí, byly ve spod jako boty, v nich ponožky vložený a na tom vyskládaný ty věci, co si ráno vezmu na sebe, všechno uklízený v krosně a úplně jako, jako vojenský řád, tak to jsem vždycky držel na těch poutích, protože mě dělalo radost, že když už nejsem schopný tohle dodržet doma, tak aspoň na těch poutích si to dělám jinak. No. Takže ty máš takovou rozvojenou osobnost a ty vlastně zůstáváš tady v Praze a ta druhá osoba cestuje, ta pořádná. Jo, to tak je, to tak je. No a, a, a fakt, jo, a, a, to je super, že jsi jako trochu jiný na cestě než doma a já třeba miluju i to, že já jako odjedu já, já třeba mám asi hodně kamarádů a lidí, se kterými se znám, protože jsem společenský a často chodím ven a rád si povídám s lidma. A, a zároveň, jak píšu ty knížky už dlouho a, a, jsem aktivní na těch sítích, tak, tak mě občas někde někdo pozná a, a, většinou, když třeba přijdu na nějakou akci, kde je jako 300 lidí tady v Praze, jak tam někoho znám odvidění, se s ním do řeči. A a takže většinou nepřicházíš někam jako úplně neznámý cizí člověk a většinou tam máš někoho, s kým se bavíš. A, a když jdeš někam jako k vám, tak třeba by o mě něco víte, protože jste to přečetli. Ale já, když jsem v zahraničí, tak je to úplně jiný. Mě v zahraničí absolutně nikdo nezná, žádný kamarády tam nemám. A jsem divný týpek, prostě, který přišel od něčí vesnice s batohem. A to je super, protože najednou se stal úplně jiným člověkem v tom zahraničí. Všechno, co jsi vybudoval tady, všechny tvoje, všechny tvoje společenské postavení, tvoje kontakty mizí. A jsi v zahraničí, jsi tabula ráza prostě. A, nebo ty nejsi tabula ráza, ale jako, že nemáš tam nic, nemáš tam žádnou pověst, lidi si o tobě nic nemyslí. A je to super. Je to jako dobrý do života tohle, tohle je mít, štít. Že, že najednou stojíš u té silnice s tím zdviženým palcem a dvě hodiny tě nikdo nechce vzít, ale nějak to jako, jak na somráka tak podle mě je dobrý se tomuhle tříleně vystavit, protože kdyby jsi z někdy až moc začal zakládat na svým postavení tady, tak tohle ti připomene, že, že, že jako vlastně seš možná v nějaký mini národě, jako mezi nějakou malou skupinou lidí, jako známý třeba, ale, ale že jako z globálního hlediska jsi jako úplně normální, hmm. prostě jako trochu divný člověk, jako řada ostatních. Tak to mně přijde dobrý. A já třeba co tady často mluvím, Česku. Mě to baví, tak já v zahraničí ne poslouchám. Já se jenom ptám a poslouchám lidi. Já fakt vůbec nemluvím o sobě. A, a je to výborný, protože když ty lidi posloucháš, tak oni ti řeknou všechno jako o sobě. A je to, je to ohromně jako inspirativní. A víš co, já sebe uznám. Já, ne, nepotřebuju, když, když mě někdo veze stopem ve Finsku, tak vůbec nepotřebuju mi vyprávět o sobě, když, když ho to vyloženě nezajímá. Radši se ptám na něj a poslouchám o jeho práci, o, o jeho pohledu na svět a úplně to tak jako absorbuju jako houba, protože čím víc lidí z různých zemí si poslechneš, tak tím víc pohledů na jednu věc najednou můžeš mít, protože díky tomu, že si strávil nějaký čas v Nepálu a že si prožil Čínu a, a že si byl třeba v tom Finsku a, a že jsi byl v Řecku chaoticky a tak, tak najednou, když si vezmeš jako jednu věc ve svém životě, jednu otázku, tak na ní dokáže nahlížet jako očima všech lidí, kteří si takhle na těch cestách potkal a to je skvělé. Nepřijde ti takhle, když se bavíš s těma lidma a poznáváš ty jejich kultury, že, že my Češi jsme v nabízení služeb takový neochotný, nepříjemný. Třeba, abych uvedl konkrétní příklad, mně přijde, že když přijdu do české restaurace tak, nebo do českého obchodu, tak ty, ty zaměstnance vložně sera, že jsem si vůbec něco chtěl dát. Obtěžuje tím, že něco chci. A naopak moje zkušenost ze zahraničí je, že se ti snaží vycházet stříc a zákazník náš pán, tak jak by to mělo být. No, já si jednak myslím, že jestli je teda skutečně něco typický pro Čechy, tak je to naše sebemrskačství, že si o sobě myslíme jenom to nejhorší. A uh, e, no my Češi jsme zaprdění, balíci, tady křupmaní, e, protivní, e, rasisti, jo, e, a tak dále. A ne, neumíme anglicky a přesně, a jako národ zlodějů, všichni tady kradou. A, ty statistiky jako hovoří jinak, že vlastně tady nemluví zase tak málo lidí anglicky a že, že tu ta tady není tak vysoká a e, že vlastně jsme vytvořili něco pro svět a tak dále a to je jedno. Ale já třeba moje, já jsem se nad tím teď zamýšlel a moje zkušenost je taková, že hele, já, když jsem, já když mám dobrou náladu, tak jsem obklopený samýma milýma lidma, který se na mě usmívají a když jsem nasraný, jak jsem obklopený samýma <laughs> nepříjemnými eventama. A podle mě se ti vrací to, co vysíláš. No? a když jdeš do Francie na dovolenou, tak prostě se ze široka usmívá, když vstoupíš do toho obchodu, jsi příjemný a ta prodavačka ti dává jako naspět to, s čím jsi tam přišel. To platí jako z části. A já myslím si, že je to je jako důležitá, důležitý střípek jako mozaiky ty odpovědi, že, že, jako ty jsi v zahraničí nadovolený a proto ti všichni přijdou příjemný, protože jsi tam na dovolené, tak jim všechno odpustíš a všímáš si těch pozitivních věcí. A zároveň ve všech zemích bývalého sovětského bloku to tak je, že jsou lidi trochu protivní ve službách a myslím si, že to souvisí s tím, že se za socialismu úplně neprosazoval ten trend toho, že bys měl dělat to, co tě baví, ale spíš, že bys měl dělat to, co dělali tvoji rodiče, nebo že bys měl dělat jako to, co zrovna na tebe nějak zbylo, že se vyučila, že ta práce spíš byla vnímaná jako nějaká povinnost, ale nebylo úplně žádoucí brát tu práci jako zábavu. Ne, nešlo podnikat pořádně, takže si nemohl si najít svůj koníček a tím se živit. A to se až teď děje, že najednou si vody vydají svoje bystra lidi, kteří mají vystudovaný práva, ale vlastně zjistili, že rádi vařejí a rádi by se tomuhle věnovali. A že lidi, kteří uh, už za socialismu lepili modely železničních uh, vláčků, tak najednou opustili svoji práci ve fabrice a objev, odevřeli si v 50 prostě prodejnou modelu železničních vláčků nebo začali prodávat na okru a živí se tím. A to je super, protože teď jako přichází ta doba, kdy se lidi konečně budou uživit tím, co je baví. A myslím si, že se změní jako ta protivnost ve službách, protože ta vychází z toho, že blbě placený lidi dělají to, co je nebaví. A tím se dostáváš samozřejmě k těm platům. To je třeba vidět jako v ohromný rozdíl, je třeba Lidl a byla a ostatní Přesně, supermarkety. Přesně jsou příjemný prodavačky, protože jsou, nevím, asi mají jako příjemný vedení obvykle, mají, myslím si, že mají o trochu víc peněz než jinde, že jsou hrdí na to, že teda pracují jako v těch dvou supermarketech, které dobře platí svoje lidi a starají se o ně. A, a, a tak jsou příjemní. A no. já třeba jsem byl v skladu Albatrosu, protože já si snažím být v kontaktu s lidmi, kteří to dělají na všech úrovních, ty moje knížky. Tak jezdím vždycky do skladu, ze kterého se tak distribuje do celého světa, nebo ze světa jako do, do celé republiky. E, a já jsem úplně nadšený z toho, jaká atmosféra tam panuje a tak jsem se bavil jako se šéfem toho skladu, proč to tak je. A on mi vysvětloval, jako vlastně jaký věci tam udělali pro ty, pro, pro ty pro lidi prac, pracující ve skladu, víš, to není úplně jako dobrá práce, je to namáhavý, je tam chladno prostě a tak. A oni jednak ty zaměstnanci prostě Albatrosu v tom skladu Albatros tak mají jako třeba dostávají knížky s velikou slevou a fakt je čtou ty knížky, se kterými pracují, jsou na to hrdí, že pracují s knížkama a, a najednou to jsou lidi, kteří se usmívají a jsou na tebe jako milí, když tam přijedeš a, a říkají ti, že to je super, co dělají. A tam to není rozdíl, jestli nosí plata jogurtu nebo jestli nosí knížku, ale dělají něco, co dělají rádi, protože jednak jim někdo dal příležitost mít to rádi, protože jim dal najevo, jako že si toho váží a tak dál. Za druhý, ty, ty knižky fakt čtou. No takže podle mě až všichni budeme dělat to, co nás baví. A pro každého něco, co tě baví. Že? A pokud není nic, co tě baví, tak je aspoň něco, co tě seremní, než to ostatní. Jako, tomu se v ekonomii říká komparativní výhoda. No. A, a, a věřím tomu, že, že, v následujících jako desetiletích se lidem bude dařit si tohle nacházet. A, a, a samozřejmě zase to začíná vzděláváním. A já, když občas mám přednášku pro, pro školy, tak no, je hrozně jako Takový ošemetný dávat nějaký rady dětem, když sám se ještě trochu dítě, že je ti je 27, ale já říkám, na střední říkám, mějte nějaký koníček a věnujte se mu, protože ten koníček je možná věc, kterou se jednou budete živit a budete s tím šťastní. A je fakt, že prostě z mého okolí mám kamarády, spoustu kamarádů, který dělají něco úplně jiného, než vystudovali, a dělají to strašně rádi, protože to je ten jejich koníček. A to vidím jako největší výdobytek naší kapitalistické společnosti, že se může živit svým koníčkem. A to je to, co mám štěstí, to štěstí dělat. Že jako najednou to cestování uh, mě živí. Ale mě neživí to cestování samotný, ale a je to psaní a ty přednášky. A, a věřím to že, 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 to, že díky tomu, že mě to baví, tak jsem ochotný tomu věnovat ten svůj čas a, a psát ty čtyři měsíce tu knížku a jezdit prostě na ty náhledy k tomu sazeči a, a jezdit na ty přednášky o, o tři hodiny dřív, abych to všechno v klidu připravil, protože to dělám rád. A kdybych dělal něco, co, co nedělám rád, tak bych asi takovýhle přístup k tomu neměl. Já myslím, že to byl super závěr. To to bylo to hodně výživný tenhle ten podcast. My jsme moc rádi, že si přijal naše pozvání, že si dorazil. A děkujeme všem našim posluchačům, kteří to poslouchali. Na... Ještě než to ukončíš, no? tak jenom. Musím ještě... vám dát ten dárek. Sem, dárek že? Jo, a, je a ještě promůj trošku knížku, na kterou se můžeme těšit. To tak... No, tak děkuju, to je, to je moc milá příležitost, já jsem za to rád. A je vlastně hezký, když prodáváš knížky, a ne a kosmetiku třeba. A, a vyjde mi nová knížka za dva týdny, bude se jmenovat Prázdniny v Evropě. Bude o tom, jak jsem projel Evropu stopem z Aten za polární kruh. Jednak jsem tou knížkou trochu chtěl oživit téma stopování, který je podle mě krásná, krásný zvyk a byla by škoda, kdyby zaniknul a ono zanikne s příchodem automatických aut. Takže máme posledních pár jako desítek let, aby jsme si to vyzkoušeli. na naprogramovat tak, aby a zastavili stopařům. Zároveň k tomu vedlo napsání té knižky, že skutečnost, že jsem si uvědomil, že se mluví o referendu ve vystoupení z Evropské unie a že jsem sám jako spoustu evropských zemí nikdy nenavštívil, tak jsem chtěl přiblížit ty země, o kterých se za stolik nemluví. Třeba Polsko, Litvu, Lotyšsko, Estonsko, Finsko, které podle mě jsou ohromně zajímavý. A mají co nabídnout, ale jako nevíme to, takže trošku dát typy na dovolenou. A ta knižka má 360 stránek, je tam 60 celostránkových ilustrací, je vytištěna takovým ohromně příjemným papíru a, a věřím tomu, že to je zase, že se mi podařilo to posunout jako o krok dál. A zatímco ty předchozí cestopisy byly hodně zaměřený na, na ty, na ty kuriozní historky a na ty vtipný vyprávění těch lidí, tak tahle knižka má i. Trochu faktografický přesah, takže když si člověk jako přečte, tak věřím, že si něco zapamatuje, že se o té Evropě fakt něco dozví. A měla by být na půl těch knihkupectví 23. října. A samozřejmě pak seženete i v knihovnách. Myslím, že v knihovnách už v prosinci by měla být, takže si můžete počít v knihovně. A, a nebo, nebo taky vyjde jako audiokniha, ale to je hudba budoucnosti. To myslím, že bude ještě někdy za půl roku. No a kdybyste si nechtěli kupovat moji knižku tak výborný, výborný, cestopis nebo výborné cestopisy jsou od uh, mého oblíbeného autora, který je to, jako zapomenu, je strašně dobrý, jmenuje se Richard Halibarton, to byl americký cestovatel přelomu 19. a 20. století a má smysl pro, pro vtip a pro dobrodružství. Takže Richard Halliburton je můj ohromný uh, vzor, a je to skvělý. Bill Bryson píše skvělé cestopisy a teď taky vyšla moc dobrá česká knižka a nejsem si jistý, jestli to řeknu dobře. Saudake na kajaku a na kole kolem světa. Napsal to Matěj Balga. Je to takový hodně rozjímavý, trochu Jack Landonovský, Landonovský bych řekl. Hmm. Moc dobrý, fakt dobrý. A teď taková jako milá, milé naivní knižka, která vě, vám potřebuje trochu podobná třeba mojí první knížce o, o, o cestě po Turecku a Izraeli. Tak to napsal můj kamarád Tomáš Vejmula, jmenuje se Tomík na cestách. A je to o klukovi, který se vydá tuk-tukem z tajska zpátky do, do, České republiky. A to je takový jako fakt jako milý a má to, má to švih a je takový příjemně naivní a ty to, to moc hezký, pěkný ilustrace tam jsou. Tak to jsou cestopisy, které by vás mohly mohli zajímat pro letošní vánoční sezonu. My, my, ti taky jednu doporučíme. No, povídej. Tady tady, tady, tady. zrovna. To napsal náš kolega tady. A vy, aha, aha, vy se aha, a no vidíš. A vyhrálo no tak... to... <laughs> – Skutečně. No, – tak... Znáš, neznáš? Ne, – Neznám, člověče. Je to, je to díky bohu vychází dost těch… – Je to ve no, to takže ono, se to u nás, ono to u nás no. ani nevychází, podle mě. – Vyhrálo to ceny teďka na Slovensku knižní debut roku. No to tak to blaho přeju, teda. Pantarei to je magnézia litera slovenská, ne? No tak to je super, teda. – se mě teď... třeba se někdy dostaneš taky k přečtení této knihy. – No moc rád, moc rád. A ještě jsem chtěl říct, asi už se nechtěl nic říct. Kluci, bylo to moc příjemný s vámi, já vám děkuji za pozvání a je to skvělá příležitost si tak utřídit myšlenky, tohle bavení se o věcech. I když to já už jsem si opakoval to, co jsem někdy, někdy říkal, snad, to lidi nebude moc obtěžovat. Když to snad ne. A my doufáme, že tě neobtěžoval, že jsme se ptali zase na nějaké věci, které už se určitě někdo ptal. Ne, ono je jedno, na co se zeptá, že asi stejně <laughs> <dostanu k> tomu, <laughs> k čemu, o čem, chci mluvit. No. takže, takže tak. Kluci, děkuji a ještě mám pro vás to, mám pro vás to na to, bez toho by nemůžeme žít. Ve vaší a můžete ho dát třeba nějakým dětem. Tak my ho rozstříháme a budeme ho tady hrát s příštím hostem. To, je tvoje speciální, koukám. Tak my ti moc děkujeme. Můžeme se, můžeme se lidi koupit? No, ne, zrovna, zrovna jo, my jsme vydali takový trojbox těch cestopisů, co už jsem napsal. Vlastně to totiž dělá tak, že když nějaký rok nenapíšeš žádnou knížku, tak, tak, uděláš krabici na ty knížky, co už si napsal. <laughs> Říká se to jak vznešeně, trojbox, tak to jsme udělali v lodi a jako dárek tam bylo pekseso. A samostatně asi koupit nejde, ale kdyby ho, o, ně, o ně někdo hodně stál, tak dá se koupit na přednáškách mých. Mm -hmm. Ten se je vždycky na webu zibura.cz nebo princládík.cz a, a, kdyby někdo o něj hodně stál a nechtěl chodit na přednášku, tak ať mě napíše třeba na, na, na Facebooku a nějak to vymyslíme, že bych mu to poslal nebo mu pošlu pdf a můžeš to vytisknout. Tak jo, my ti ještě jednou moc krát děkujeme. Vám děkujeme, že jste se koukali, že jste nás poslouchali na Spotify, na Soundcloudu, dívali se na YouTube a zase někdy příště. Dejte odběr. Čau.